Dámy a pánové, já vás zdravím u dnešního videa a dneska to vypadá na pěkný čundr. Počasí nám má přát, možná, že asi spíš ne, když bude pršet, ale vypadá to dobře. No a já jdu na čundru s těmahle třema frajerama. Dobrý den, my jsme z televize Nova a jdeme se zeptat, jakou tady máte vodu. Mohl byste nám na tom odpovědět, pane? Je mokrá. Děkujeme za tam vyjádření. Máte strašně plešatou hlavu takhle. Ale přijde mi, že to je samý úhel. Dělej ne. Ježiš. To děti vůbec nevědí, jako od internetu, že se dá uvařit kafe v přírodě. A tohle si to všecko sežeru. Ty ne, Míšel. Máš to zelí? Zelí není, zelí došlo. Ty ti ukáží, kdo to sežere. Ne, vyndavej mi tady to. Kada se mi kouká na břicho, není to hezký. Tak Karle, půjde půjdem. Rovnou za nosem. Jo, aha. Už jsi v tom FKO? Ne, ještě jsme v FKO, ale... Ještě můžeš točit. No jo, ještě můžu točit, no. Tak už nebudu točit, vůbec nic, jako. Zapravitáč. Pan Lišák a to je pan Hrádek. Nechtěli, aby se mi dával na YouTube. Takže tam jsou. Tak. Jsem těho chtěl říct, že bych si nepsal, abys mi dával na YouTube. Děkuji. Jsem dal vyrovat sebe, víš? Právě probíhá výběr občerstvení. Toč, Karle, tadyhle natoč ten kopec taky. A mě netoč ten kopec. Jak jdeme? To je velký kopec. To je velký kopec, Karle. A dáme další kopec. Ale. Tam jdeme. Musíš taky udělat uměleckou fotku, projet tím mobilem, tou kamerou trošku, ale ne, že to tam opravíš tu čočku. Královíšek nízko lítek nebo čočku. To značí, že bude pršet. Takhle. Vyráchej to v tom mobilí takhle. Takhle jdeme, no. Kde se... Běhej. Pojď. No i plazuje pěkně jazyče. Ale pojď tě. Trošičku větší výstup. Jako za to zabloudění to docela stojí. No v pohodě ne. Jsem žádný Bčko. Já je nenávidím. Nenávidím je. Všechny nenávidím.
Teď mluv, teď! Pane Hrádek, to vyjádření chci slyšet. Děkuju. Děkujte, u mě doma. To doma, okna, střecha, dveře. Přesně tak. Už mě se sundal boty samozřejmě. No, teď jo. Karle, tak nějaký vyjádření mi k tomu řekni. Já jsem taky zvědavý, kde skončíme. To je zase vědíla celest. Tady ještě nebylo. Trošku začalo pršet. To je jenom přeháňka. Jo. Jo. Není tady krásně? Je tady krásně. Jo. Asi někdo pravou brazilskou kávu. Aha, tak tohle vyjádření. To je to toho Vysočinu zakrojit? Já bych si dal Karla Vysočinu. Ještě si voloupa to. Já si jí voloupu. Chceš patku? Vysočinu. Nechci patku. Kolik máš kafe, zlobrbe? Já mám kafe dost. No, po něco. Přátelé, začalo pršet a proto jsem připraven. No a teď mi tady Karle natoč, jak mám hezky reklamu. A za tu reklamu mě platí hafty, který bych si půl minuty. Děkuju. Dámy a pánové, právě se nacházíme v dešti. Malinko jsme zmokli. Ale opravdu malinko. Já jsem ready. A ty? Já taky. Ty máš pytel pěkný. A támhle. Tak támhle jsme spali nahoře. Tak trošku ten čundr je jakovej, no. Nevím. A uvidíme, no. Támhle je tajemný kopec a tam jsou tam vůlky a stačí tam zadat kód a otevřet se to a všichni úplně. Trošičku extrémní. Když takhle ne, takhle ne, musíš říct takhle. Tak tohle to neslezu. Jsem to vylez. Piviště! Konečně. Že jo, takhle mě... Dámy a pánové, to bude záběr. Plošná zpráva, to je trestný. Jasně, samozřejmě. Teď nevím, kde jsem to říct. Že to je moc do kopce, že to je moc kopce.